Tak, ahoj, ahoj, ahoj. Nebo spíš zdůř. Já vás vítám u mýho Minecraftu. A dáme si survival. Bonus čest dáme on. A dáme jaký let. Ne, dáme normální. Ne, budeme to mít normálně. Dám bonus čestky. Zkusíme láva. To mi někdy nešla, ale zkusíme, jestli půjde s vámi. Tak, staví se terén. Tak, jo, jsme tady. Akorát by mě zajímalo, jestli už s ním to bude bonus čestky. Jo, tady, no, to většinou si dělám. No, cože, taky jsme dneska nedostali moc nejlepší věci. No, aspoň něco. Jsem si rovnou hned můžu vyrábět věci. Teda jako dřevo, nějak nepotřebuji úplně nejvíc. Zkusíme rozmlátit. Ale hezky. Ona se mi totiž na nějakých serverech, na single playerech, prostě se mi rozbil a nic nevypadlo. No super, máme 4 torče. To je teda úspěch, houbičku hned, no. Hele, tak tohle je fakt ráj. Jednou jsem prostě měl svět a tam jsem hned na prvním kroku tam narazil plný hrozně moc uhlí tam bylo. To byste jen tak nečekali. Já teda se přiznám, že mám ještě 1.6.2, nějak mě 1.6.4 nezaujala, no spíš jsem jiný si ji stáhnout, abych měl mluvit upřímně. Tak. Díky. Nevím, na co nebudou, ale prase. Jsem měl asi vidět před chvilkou. Prase, ahoj, zabiju tě, nevadí ti to. Utíkáš. Jsem si dal před chvilkou kreativ. Bonus čestky, tam jsem dostal jídlo, tady jako prostě žádný jídlo. Zabiju ho. Jo, dostal jsem šunku, jsem byl nějaký rýzný šunek, ale hodně prasa. Další šunka. To je malý, no. Zabiju všechno. To je takovej prostě úplně libový šunky prostě. Tak. Super, maso jsem dostal. Hele, to je velký moře, no nic. To zkusíme najít. Mám jít spíš tam nebo tam. Podíváme se teda aspoň na chvilku sem. To černý a to určitě bude lak. Hele, to černý. Hele. Aha, lak. No nic, já jdu zpátky tady. To je blbý. Blbý. Teda jako co bych vám řekl, dům si postavím určitě. Možná první bude nějaký tabej. Možná, že to bude všechny prasata. Tak, to je šunka. No, aspoň lepší než nic, jedna šunka. Zabiju tě. Jo, mám. Kdybych tady viděl stejk, co jsem mám odchodil. No nic. Já bych nejradši našel džungli, nebo bych našel radši les. No mě to je celkem jedno, ale hlavně jako kde je hodně zvíře. Je tady tyhle bažiny, to je úplně na prd. Tady sice roste hodně hněd, ale no tak to si žádá něco.
Tak co, se spadneš tam? No, nespadne, no nic. Padá. No nic jsem si neubral, ale tak to teda nevím, jak se dostanu ven. No, ještě, že jsem dostal tenhle pickaxe. No tak s pickaxem se určitě někam dostanu. A ne, že ne, protože pickaxe je prostě značka. To je prostě značka úplně nejvyšší kvality. Co víc si přát než pickaxe, prostě ty pickaxe. Ale jako na začátek, jak se mi to teď na začátek nepodařilo, ale co mám dělat? Jo, prase tady. Prase, tam bylo. Tak, tam se nějak budu muset dostat. Takže máme 8 cobblestoneů. No, dostal jsem se sem, takže se už nějak budu se dostat zpátky. No takže. Tak. No, to je výzva se dostat nahoru teda. Se divím, že žádný prase nespadne tam dolů. Prostě. To uhlí mám tam jít, nebo. No nic, já tam půjdu. Tak. Pickaxe. To bude zase na dlouho, co? Taky nějak nemám rád let's playerů, že prostě takhle to je na dlouho všechno. By měli udělat uhlí prostě, že jenom vykopeš a už to je hotový. Ale uhlí se pro začátek hodí. To jako, to podle mě každý bude říkat se mnou, že jo. No, uhlí je tu dost. Já myslím, že půjdu zpátky nahoru. Nahoru. Ach jo, zase nedokážu nahoru, to je hrozný. To nenávidím. Ale tady je jo, netopír. Tak on to bude takový netopír, hele. Tak ten to už dlouho nebude. Nezní. Tak jo, dostaneme se nahoru, ať nás to stojí klidně život. Netopír. Hele. No, možná to není nic moc zajímavého, ale... Já. Jak jsem to mohl najít hned na poprvé. Sakramente. On to rozví. Co má teď tady? Ty vogy. Si robí srandu, ne? Chleba hned. Ty voho. Takže mi tady nepřepadne za chvilku nějaký zombie. No, pro jistotu si sem dám torč. Už to mám jistý. Já myslím, že bych si tady i mohl udělat na chvilku základnu. I když jako strom nemám, to je pravda. Ty voho. Tak to mám teda vidět hned na začátku. Já mám i železo, no tak to je blizna. To se dostanu nahoru, co by jdu. Si vyrobím teď. Jo, super, máme dřevo, no tak to je prostě značka kvality. Jo, takovýhle skin, když tak mám, kdyby se někdo ptal. Takže asi vyrobím crafting table. Tak,
4, ano, 4. Tam. Tak, máme 25, tak super. No tak to je super. Co někdy to prostě takhle lagne. No tak to je bezva. No, ale máme už všechno, tě, a to hraju teprve pár minut. 55, no, byla super. Tak, když se to takhle prostě nelaglo, ale mám to takhle. Nebaví mě to moc už. Tak, crafting table, super, mám štítku 16 třeba. To pochopíte, kdo by tohle mohl mít takhle na začátek, že to je nemožný, ne? Teda to slibuju, že jsem nic nedělal s tím. Fakt ne, jednička. Tak, crafting table, tak, tady si dám styky, taky máme, tyjo. Tak, sem si dáme železo, iron pickaxe, tyjo. Mám podle mě dobrý začátky, si dovolím zavřít dveře. No a jinak by mě zajímalo, co v tom Herobrineovi. Takovej tajemný, no. To je farmazot, nevím, no. To jsem našel prostě na začátku. Je tohle možný? No, ale nemám postel. To je taky na prd. Jídlo teda mám už moc. Já myslím, že bych měl zbouráme tohle, ono to dělá docela dobrý světlo. Ale zkusíme to jen tak. Jak jsem s tím nechtěl mít, protože jo, omylem se mi tady stala ještě železo, no. Omylem by se mi tady ten takhle takný. Ještě se podívám, kolik je dní. Podíváme se. Tak to jsem si dovolil odskočit pro tašku. No, jo. Nechci vyvat. No. No, dobrý. Naštěstí. Jsem zpátky. Tak. Takže já myslím, že se vykopu tohle železo. Tak. Železo tam není. Tak taky ne. Takže by si to chtělo udělat postel. Ale z čeho se nám udělat postel? No to je taky dobrý. Aspoň mám už zkušenosti 3. No tak. To je bezva. Mám hrozně moc věcí, akorát, že nemám postel, tyjo. Tak, já se podívám, co tu mám. Jo, crafting table. Tak, tady si udělám. Teda, ne. Musím si udělat tohle. Schválně, jestli uhádnete, co dělám.
To myslím, že fakt neuhádnu. Ne, dělám si srandu. No tak. Jo, dostal jsem, no, trofej, to je teda bomba. Tak, to si dám sem. Tam si dáme chleba. To. No, jako je asi, jde to tam dát, ale potom z toho nic nebude. Co jsem to chtěl ohřát? No tak, určitě si potom ohřejem maso. A chtěl jsem to, jo, železo. Tak, co mi to dělám? Dřevo je teď pro mě vzácnost docela. Už jde ráno, tak no, mohl bych už jít. Ale nějak se mi nechce. No tak, to je docela nuda. Tady trčet, takže si vezmu ne čestku, ale pikex a vytěžím trochu věcí. To by mohlo zatím stačit, kolik toho mám. Jo, 11 cobblestone a chci si udělat meč. To znamená, že si udělám stíky. To je tady. Jsem docela teď dlouho Minecraft nehrál. Co to sakra dělám? Tak. Máme styky. To máme. Tak, styky jsou hodně důležitý pro mě. V tuhle chvíli teda jsou hodně důležitý, protože já si musím udělat meč. A meč se dělá pomocí styků, jestli nevíte. Tak, to dostanu tak. A tak. Dáme si klidně 2 možná. Možná si uděláme 2, teda jako jo, 2 možná. Tak, máme tohle. To je super. Takže meče, všechno máme. Doufám, že se mi mezi tím tam nic neobydí. Ach jo, proč jsem uvízl v téhle jamě. Sakra. Už vypadám dál dolů. Tak, co bude tady? Tak, to mám fakt štěstí, že jsem narazil jsem prostě hned na tuhle skalu. Tak jsem se asi vydáme zítra nebo dneska. Ale tam roste houba. No, jsem spadnul. Tam roste normálně houba, mochomůrka. Mochomůrka červená, nejeste. Ministerstvo zdravotnictví doporučuje nejíst mochomůrky červené. Tak, doufám, že se mi tam teda nic nestane. Tam trošku dám torč. Bych byl velmi nerad, kdyby se tam spalnil nějaký zvíře. A já si nahoře tam dojdu pro dřevo a udělám si žebřík. Tohle to už to mám to. Hala. 12 na 12 ironu mi to ubralo. Nemálo. Jo, super. Co to dělám? Ne, já nechci text. Tak. Ale bych se možná měl vytěžit, co? No, zatím to nechme být. Já si už obybil den. Trochu lagy, nezdá se vám? Tak. Já myslím, že to je celkem hezký dům zatím. Zatím, jako. To jako, víte, že ale já se fakt bojím, ještě, že nemám, že jo, nejlepší meče, všechno. No a i když já už začnu s tím těžením není nikdy dost, jak je starý pravidlo.
A jinak bych se vás rád zeptal do komentů, jestli jste byli už na LP turné. Já teda ještě ne. No, vlastně jsem to celý propál. Nějak nemohl. No, to víte. Každý z vás asi, nebo jako většina z vás, asi většina z vás nemohla. Výborně. Prší, jen celé je. Hele, už to vypadá, že je ten. Říkám už právě na LT turné byl a říkal, že to bylo teda fakt dobrý, že tam ani nebylo narváno, byl tam ve čtvrtek, když tam nebylo narváno, tak nevím, jestli to je pravda, nebo si ze mě dělat standy. Podepsal jsem mu Gogo, že jo, to je chci udělat Gogo nový face, místo šiška face, to kde face, což nechápu. No, to ladí. Tak, to je taky hezká skrýč před deštěm. Jinak, už bych možná měl, kolik mám to? 50, no tak to budu mít. No, já radši dělám vždycky víc, než je potřeba, to asi každý. Takže si udělám ještě tohle. Prej LP turné teda bylo dobrý, tak nevím jak vy, byste by tak mohli do komentů říct. Hele, no, ještě že jsem tam nestal. Sakra, mám teď se z toho. Ne, no, kde to jsem? No nic, hlavně, že to je železo. Ej, more železo, že jo. Pravidlo každého hráče. Ej, more železo. Tak. Jinak asi každý známe Memfan. A jestli ne, tak teda bych vám rád poradil si založit účet na Memfanu. Máte tam normálně meme komiksy, můžete dělat co chcete. No tak to nevím, jestli se dostanu nahoru. A jestli jo, tak mám docela štěstí. Ne, sakra. To víte, život není fér. V životě se musí makat. Tak. A ať se tam dostanu. Jo, já se tam dostanu možná. Jo, jsem tady. Zpátky na pevnině. Já myslím, že docela jsem teda záviděl upřímně to LP turné, ale vlastně jsem byl doma, no, hrál Minecraft. Co by mohlo být tam. Tohle je fakt tady to na jeskyně, tady člověk nikdy neví. Teď kdybych tam spadl. Jo, to mě nic moc, obyčejná jeskyně. Obyčejná jeskyně. Vykopu si železo. No. Železo asi už mám hodně. Není za co! Ale klumpač už se mi málem vybil. Není za co. Není. Tady další železo. No já už celkem na mě reaguju. No a ještě se mi nerozbil klumpač, tak teda odolný celkem.
63. Ještě jedno, už mám plný stack. Tak, mám plný stack a jsme připraveni na cestu na vrchol svět. Co jsem to chtěla? No vlastně no, mě se to líbí, celkem se mi to zalíbilo za tu dobu. Za tu dobu se mi to velmi zalíbilo. No, za tu dobu teda, za jeden den. Jsem připraven se dostat ven. No, už ještě 10 věnek, dokud je to možné. Tak, tady to taky rozbil. Ten table. Na začátku si těch zkušeností zkrátka vybírá hrozně moc. To je výhoda začátku. Tohle kámen je docela zajímavý. Když on je takovej. Jak se mi tu nechce být moc dlouho, aby vás to ještě bavilo. Jenom si vykopáme pár těch. A nebo víte co, já si použiju tenhle. Jo, ten jedno tak rychlý všechno. A navíc to má výdrž. Výdrž velkou. Tak. To by stačilo, zase prští. Já se fakt toho nedožiju, že by nepršel. Jo, tady to vypadá dobře, ten test. Tak, všechno se zase vzal. Nebo uhlí ještě vezmeme. Jo, já bych byl pro. Dokud zkrátka jsem tady, tak jsem pro uhlí. Tam nahoru se mi opravdu nechce. Nechce se mi tam nahoru, nechce a nepůjdu. Ach jo. Uhlí je prostě na všechny špatnou místo. Tak? Ne. Hele, tam bylo uhlí, no nic. Tak. Tyhle prasata, tyjo. Taky zničili celý den. Kvůli ním jsem tam spát. Proč to s tím Proč s tím Cobblestone? Já myslím, že no teda jako já mám počítač Lenovo, takže to je jednodušší. Jednodušší. To je taky jako dobré. Jo, zkušenosti číslo 4. Zkušenosti číslo 4. Hele, další prase. Vypadla šunka. Ale no to zase. Ale co tady? Aha, no. Což nějaká jeskyně. Jsme to tam probádali. Hele, ty prase mi se tím nelíbí. No chtělo by se to postavit nějaký trvalý bydliště. Torč mám tady. No, dám sem
Houbičky. Houbičky. Jo, hrajete někdo z vás? Jo, železo tu je, světu si nechce. Jak se mi to tu zdá neprobádaný. No právě neprobádaný je dobře, takže tam asi půjdem, co? Souhlasíte? Tak, to si dáme torč. Ale zrovna na tomhle. Já myslím, že to železa taky nebude nikdy málo. Zase tma, jo. To je fakt oprus. Fakt oprus normálně, jako... Oprus. Oprus tu je, oprus. Co já mám strach z Herobrina. To je divnice. Mám strach z Herobrina. Jsem se nedávno slyšel zase takovou legendu, která je legenda prostě. By to chtělo víc Minecraftových legend. Jestli nějaký znáte, tak mi když tak napište do komentů. A hraje z vás někdo Shakes and Fidget? Já totiž ne. Mně se to zdá taková, no, nechci vyražit teda Shakes and Fidget, který hrajou ten Shakes and Fidget, ale nějak jsem to moc nepochopil ani. Já fakt jsem na takovýhle jednoduchý hry, u kterých prostě nikdo nemůže říct, já jsem to nepochopil. Jo, železo. Tak. More železo. Tak tady je konec chodby, takže možná, že bych se tu mohl na ten den pár zabydlet, akorát, že já tam nemám ovečky žádný, já jsem se už druhý den normálně. Tam byly ovečky, no. Jo, ovečky, udělám si postel lidi. Věříte tomu, že prostě Bambula 007 našel ovečky? To je nemožný, nemyslitelný. Jo. Oni zmizeli? Ne, nezmizeli. Jak jsem píče, je taková hra jako... Hrali jste někdo v Good Game Empire? Se mi taky zdálo takový... No jako nejde, jsem na tom byl úplně závislý skoro, jo. To se teda přiznávám. Ale hele, Creeper. Mám za ním, no. Ne, aha. Já jsem naletěl. To jsou hvězdy. A on fakt viděný už poslední dobou. Fakt mám viděný. Ale jo, zpátky jsem se dostal. Tak teď si vytvořím postel hezky. No nic, tečko. Ne, já vlastně musím dát tohle. Crafting table. Tak, crafting table máme a vytvoříme si postel za první 3 dny. No, spíš to předtím, no, ale... Tak, máme postel. Bambula 007 dostal postel. No, vyrobil se postel. Jo. Tím by mohl končit i náš díl o dobývání prvních neprobádaných míst. To je pravda. A ono je už ráno zase. To je fakt. Co bych udělal ještě posledního, spíš to základní, že jsem si vyrobil takhle mini dům, takový spíš primitivní dům. Si vyrobím dveře. Co? Ne. Myslím, že si zapomněl, jak se vyrábějí dveře.
Dělej, Berto. Tak. Dveře 5. Hele. Tak. Jo, super. Máme to tu celkem i jako dá se říct trochu hezký. No, hezký to tu vlastně ani moc nemáme. No, tak. Tohle byl vlastně můj první díl. O tom, jak se stvořil můj první dům. No, první. No jako. Takhle to ne. Ale zdá se mi takový. Ne. Tohle nebudu mít. To zase navíc. Tak, je dobrý. Ne, dělám si srandu. Tak, mám to tu celkem prosvícený, což je dobře. Zase. Mám to tu prosvícený, takže to je dobře, že se mi to nestalo na zvenku, to se mi hrozně stávalo, že prostě nějaký takovýhle malinkatý koutek a hned tam byly kryčí a zničili mi celý barák, a jak jsem přišel, tak už to tam, no, když jsem tam přišel a zničilo se to. Tak takhle, to je spíš takový ukázkový, úplně bez ničeho. A takhle vypadám já. Tak. Captain America, jo. Tak, takže to by mohl být náš první díl a já to končím tím, že vám říkám zduř děcka. A mějte se dobře, protože začíná úterý, no, začíná středa. Čau.